Tak Sandro, my jsme vás teď viděli tady v tom ringu a máme radost, že vás uvidíme ještě i dál. Jak to ale pro vás probíhalo tenhle ten zápas první? První zápas pro mě probíhal těžce, jako všechny zápasy. Těžko se to prožívala, nebo těžká soupeřka, jak tomu mám rozumět? Pro mě jsou všechny zápasy těžký v tom, že se do toho snažím dát úplně maximum, jakoby po fyzické stránce. A potom jsou pro mě všechny zápasy těžký, protože tam prostě nechám všechno, ať máme koukoliv soupeřku, takže to bolí. Tady na tom vašem ringu je i ten bodovací systém vidět, je tam ta obrazovka, takže jak trenér Lojze Škeřík může kontrolovat, tak aha, mezi kulisy můžete říct, jak je to pro závodníka důležité, vnímáte to, nevnímáte to, bavíte se o tom, nebavíte se o tom, jak je to z body, nebo není to z body? Pro mě asi lepší, když to vím, abych věděla, jak moc vlastně můžu třeba v zápase odpočinout, aspoň trošku, jestli musím jakoby přímo šlapat dopředu pořád, anebo jestli mám prostor na nějakou tu hru, abych tam trošku třeba vydýchala. Takže je to určitě příjemné to takhle vidět. Když to tam není, tak vlastně nevím, jak na tom jsem, protože můj trenér mi nikdy neříká pravdu a já nikdy nevím, jestli mi zrovna lže nebo ne. To vypadá, jako kdybyste spolu trénovali týden, že to ještě nepoznáte, to asi tak určitě není. A tak až takhle zákeřní je Lojza Škořík? Trenér je nejzákeřnější trenér, ale dotáhl to se mnou docela daleko, takže díky, trenére. Ano, samozřejmě, když je to takovýhle turnaj, kde těch zápasů vás čeká víc, tak se asi nedá prostě do toho vletět, řeknu ne po hlavě, ale přeci jenom úplně stejně, jako když je to jeden zápas v gala večeru. V tom je naprosto asi odlišnost a jednoznačný rozdíl. No vlastně, u nás ty turnaje jsou takový, že já tam těch soupeřek nemám tolik, že vlastně všechny turnaje po Čechách, tak jsem ráda, když tam mám třeba aspoň jednu soupeřku, takže já mám jakoby z pravidla jeden zápas, takže tohle je pro mě na úrovni prostě mistrovství světa Bevako, což mám vlastně příští měsíc, Evropu teda, ale je to vlastně plnohodnotný, co se těch zápasnic týče, protože tady jsou jakoby medailistky z těch světových evropských soutěží, takže pro mě to je super příprava právě na tu Evropu. A vidím vás dvakrát, už mě to nebaví. A to nevadí, to mě úplně jedno, jde o to, jak uvidíte vaše soupeřky. A měla jste, když už vidíte dvojmo, čas kouknout do toho, která vás čeká teď dál? Ne, vůbec nevím, co mě čeká dál. Asi předpokládám, že pokud se dostanu dál, tak mě čeká strašně těžký finále, ale teď nevím, co bude. Takže my se budeme těšit na to, že vás uvidíme v zítřejším gala večeru a teď už vás nechám odpočinout, ať se daří. Mějte se, Sandro, hezky, děkuju. Děkuju. Takže to bylo.